up. I'll hold on to every word you've ever said. Don't you let me down. Don't you let me down. Prosím, zvedni to, prosím. Prosím. Jo, a on se tam ukáže obrázek. Netěším se. Já taky ne. Hele, já nic, já muzikán. Halleluja. Prosím, zvedni to, prosím. Prosím? Já jsem to říkal na konci. Prosím, zvedni to, prosím. Prosím? Ahoj, Kate, vzpomínáš? Jasně, že já na tebe bych nikdy nezapomněla. Potřebovala bych pomoct. No, a jakou? Obstít svého otce, nebo ho najít. Ale víš, kde to je? Aha. Super, můžeme jít? Jasně. Jasně. Pojďte sem rychle. Pojďte sem rychle. Je. Je. Pojďte rychle.